Že nebereš, ale živě... Jo, nemáš hlavu, dobré. Zemi! Mačkal jsem space zase, do piče, mám sere už. Jsem v takové té náladě, kdy si chceš nasadat do gratí, jo. Jo. Dobré, dobré, dobré. Ne, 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 já jsem řekl dobré. A tady jsou všichni mrtví. Tomuhle moc nevěřím. Tak. Piče, vole. Tak, a jestli tady nebude raketonet, plamenomet, rotační kulomet, nebo... Sice na autoveru. Já něco můžu, jo, já musím něco dát. Počkej, můžu dělat spray? Ne. Můžu dělat černou květníčku? Ne, dobré. Dostaneš vakcínu, holka. Počkat. Nice. Zali jsme všechno. Tak, no předtím si začínal v Clock Toweru za vlastně Carlose a musel se dostat do nemocnice a potom následně. Nice. No musel se dostat do nemocnice, pak tam něco vyřešil v nemocnici a pak se musel vrátit zpátky do Clock Toweru, no. Tady by bylo fajn, kdyby... Dobre. Kdyby... Si... Kdyby to byl ten Clock Tower, to by bylo fajn. Tam to byla taková pěkná lokace. Nemyslím si, že by to kazilo ten pasting. Jakože to, jak ta hra postupuje rychlost. Aha, ještě, výborně. Nice, co to je? Health Day. A za to 4. novembra. Mm-hmm. Fulfilling life comes from good health, ok. Aha. Mám pistoli. Jde se nabojil, to je málo. O, to je dobrý stínek. Pěkně. Dobré, ale asi se zbavíme. Pěkná rana. Pěkná rana. Pěkná rana. Kurde, já jsem se nějak dobře vyspal dneska. Doprčit, dobré. Zemi. Zmrte, boží, jak se tady všichni postavují takhle různě. To se mi strašně líbí. Nice. Ty náboje docházejí, docházejí nám náboje, a to není dobré. Vybrali jsme všechno vybrali. Počkat. To jsou ještě dveře. Aha, jo, tak i ten prožil. Spencer ten. Welcome to Spencer to heart, jo, srdce a zdravá kůže nebo care. Speciál memorial was meticulously, to znám, co jsem design, jo, byl speciálně asi navržen Spencer Foundation. Aha, tak to je nějaká jakoby, kurva, prostě když se soustředíš na ty, jak se to bude, počká, zkontroluji si nahrávám hezky, jo. Prostě Foundation, najděte si to, googluji. Když děláš nějakou sbírku nebo kurva na dílku, já nějak to předložit, prostě foundation, já vím, co to znamená, nedokážu to přeložit. Aby tak sloužilo jako páteř medického ošetření v oblasti. In addition, takže navíc to our state of the art of medicine wing and perspective impression wing nebo to tak přizlačit srdce. Aha, ale také tady postavili jedno velice důležité výzkumné křídlo, středisko, centrum, kde se dělají různé testy na nové drogy, respektive léky, protože drugs a v angličtině znamenají jako drogy, jako léky, jo, které mají to. Takže tady se vlastně dělali pokusy v podstatě na různých vírech asi. A tohle jste prožil, super.
Tak to je dobré, že tu půjde IGL. Může se nám nic nestane jako Karlsovi. Čo, co to bylo? Jo, to je tam vole. Shit. Ale bedna. Pro Jill zase, dost dobré. Co tohle, že to tak ukazuje hned? A to je bedna, pro kterou musím jít asi. Počkej, nemůžu se šipit kráva na nosek, když tady může něco vyskočit, nějaké sračky. Emergency vakcíny, hele, vakcíny. Paťoch, nic. Jde něco? Jo, tam je to dobré. Výborně. Nice. Welcome to the office of Dr. Nathaniel Bard. Please state your business clearly into the intercom. Nice. To si přehrajem. No, to jde přehrát. Aha, dobré. To se mi nelíbí to okno, vypadá nebezpečně. Tu bych nechtěl pracovat takhle nad tím oknem, tam něco spadne, já už jsem si to vůbec dobře. Hele, september 25. to je 3 dny před dneškem. Takže everyday they bring, aha, takže každý den přinášejí tyhle záhadné pacienty. Sedativa nefungují, nebo nezastavují jejich blouznění. Takže musíme dávat do takových těch bláznovských bunt, nebo takový prostě pro ty blázny, co se zapínají vzadu. A přesunout je na izolované křídlo. Problém je, že izolované křídlo je plné prostě ke Steams. Jo, takže už je přeplněné. Ředitel nám nařídil, to admit, nemám, že musíme každého jakoby bez poplatku jakoby přijmout. Ale co čeká, že uděláme? Přádím lepší, we don't have cure, nemáme lek. To není všecko, co mě trápí, pokud zemřou, nejsou vyzvednutí jako normálně jakoby tím morgu, pitevním týmem, pitevním týmem, na pitevnu nejsou převezení. Ale že mají nějaké speciální zacházení nebo nějaké zařízení, které zabraňuje té nemoci, aby se jakoby, aby se nešířila ta nemoc. Ale nejsem si jistá, jestli tomu jako věřím. Miranda, to je nějaká baba, viděla nějaké chlapky, kteří táhali těla zakázanými dveřmi v noci. Ale proč, kam, co se sakra děje, co se děje? My na to přijdeme. To je chodba. Co jsem tu nevzal? Kytičku. Dobré, výborně. Takže tam jsou dveře. A tu jsou dveře. A na ten co potřebujeme? Já na to potřebujeme ten voicemail určitě. Aha. Jo, tady mám kazetu. Dr. Bard, are you in there? I'm here to rescue you. Open the door. No voice match found. Voice match? What kind of sci-fi bullshit is this? Dost dobré. Takže do toho přehrávače musíme najít kazetu. Co to bylo? Kurde, mám jeden flashbang. Tam tolik karek? To je brutal. Jo, tohle už nepotřebuji, vlastně. Já můžu prostě napsat, to je dobré. Tam je skříňka, bedny. Dobré. Ty vole.
jsem nečekal, sviňáčko. Nice. A tady jsou všichni mrtví. Tomuhle moc nevěřím. Dobré. Ty hajzle. Hej, to je mega, ale že jsou tak dlouho na zemi. To je svině, my se vždycky cuknou, když ještě žijou. Ty mrtko. Neříkej, že ještě neumůžeš umřít. Ty vole, teď se dávám doč. To je masakr. Masakr, říkám. Že jsem to něco nevzal. Karta. Kartu nemám. Dobré. Tady něco je. Aha, tam asi tohle. Dobré, to jde. Takže jdeme dál. Jsem košem, takže ještě se nebudeme úplně doplňovat. Media. Lekárka lehká. Jídlo, dveře. To bylo to jich zvuku random, že si říkám úplně klid, klid. Sakra, počkej, to jsme kde? Aha. Zamčené dveře, okej. Okay. Takže po schodech nahoru. Kurva. Počkej, nevypadáš ale živě, jo nemáš hlavu, dobré. Taktický pohled. OK. OK. Tam se dá jen dejít. Jsem v takové té náladě, kdy si chceš nasadat do gati. No jasně. Že jsme na střeše, to má posilovnu, ale co blbost. Nice, to nepotřebovali. Tohle nebo kryťák, kde? Nice. OK. Jo, vybrané. Mhm. Nice. Počkat, to se bude hodit. Tak, dobré. Kamery, vole. Sifovačka? Nice. Nice. Je, rychle. Všecko pobrat. Ho, oh, zápis 27. Admitted 20 mystery, takže 20 pacientů máme zahadných. Patient is... Jde za všem vědění exhibity, co... Mají nekrozu různých končetín, horečky, mluví jakoby... Mluví nějaké blbosti a hyperfagie... A to nevím, co to je hyperfagie. Fagia, nevím. Possible fagia, fagia... nic mi to říká. Possible infection, tides, every antiseptic. Jo, možná nakazat, zkusit všechny antiseptiky. Žádné krevní vzorky z toho, z research wingu. Ask again, zeptat se znovu. Doktor Young byl kousnut, doktor Young, to by něco říkal, ne? Kousnut, když léčí nějakého pacienta. Dezinfikovali jsme mu jakoby jeho zranění, ale horečka neustupuje, nic nefunguje. Meanwhile, the outpatient wing is completely... Jo, a mezi tím je vlastně
to přeplněné křídlo vlastně pacientama jako ze Slova anarchie. Pacienti jsou v deliriu, groaning, více agresivní každou minutou. Zavolali jsme i náš vlastně personál, který jakoby není teď, nemá být v práci. Is on hands on deck. Zatím je to všechno v ruce, jakoby, prostě všichni musí tady pracovat. We have to go, musíme tohle zvládnout, tenhle chaos. Dost dobré, dost dobré. Kytička, nice. Takže to smícháme s tímhle, combine. Tak a máme pro to hodně věcí teď. Takže můžeme schovat jeden spray, druhý spray. Schováme tohle, to si nechám, se může hodit, určitě se bude hodit tohle. Takže uložíme, protože tady už tomu nevěřím vůbec. Tak. A, ještě tady něco je? Nebo je výborně. Dal jsem všechno? Jo. Mapa, konečně, dobré. Super, tady jsme nevybrali něco. Tam jsem byl, jo, jsem sem přišel. Počkej, já jsem tu něco nevzal, to se mi nelíbí. A za Karlo se nechci mít, vždycky něco nevzate. Aha. Pojď se tam podívat. To se dá podlézt? OK. Not this way. Aha, dobře. Co tady? Tam se mi nechce jít. Tam asi může jenom Jill. Naboje, výborně. Zase vlastně všechno? Jo. Super. Takže. Tady něco je. Možná, že to bude jenom kecat, nebo se jenom podívá. Ale určitě tam nechci se skakovat. Chci se podívat tady. Jo, tu má projít asi Jill. A tady. Jo, nice. Do prdele. Ta paní nenapadná, do prdele, ten paní nenapadný. OK. Musím jít kartu, a tu nemám stranek ještě. To prdáci za těma dveřma. Sick room. Jo, to jsou ti nemocní. Kůrňa. Treatment. Do prdele. Tu jsme přišli. Tu jsou ještě dveře. Staff room, tam jsme nebyli. Staff room, tam jdeme. A je dobrá nemocnice. Je to lepší nemocnice než ve starém Residentovi. Staff room. Oh shit. Kurva. Do prdele, je to nasraný. Ta hruba tomu nepomáhá teda. Jo. Tady má Jill blbosti, hele. 29. to je... Počkej, to je... To už je vlastně dneska, protože dneska byl 28. To počkej, to ty vole, to je blbost, ne? Snažili jsme se, přísahám bohu, že jsme se snažili. Nothing, ale není co dělat, tenhle chaos je kompletně, se nedá udržet. Obětí se tady jenom prostě hrnou, umírají a přinášejí infekci rychleji, než si je stačíme jakoby prostě s nima něco udělat. Tak jsme se už přestali snažit, zdali jsme to. Ti z nás, kteří nejsou infikovaní, se zabarikadovali tady. Můžeme slyšet zvuky nebo nářky pomoc zvenčí. Vřeštění, screaming, hřvaní. Ale nikdo se s nás neodváží ven, protože by to byl náš konec. Nemůžu věřit, že jsme opustili pacienty. Je to nejhorší hřích, který jako se strasy dokážu představit. Nedokážu se přestat třást,
ale chci žít. A chci žít. 9 PM, to znamená 9 ráno. Počkej, to je dneska asi, já nevím, které dneska je. Ale bylo by 28. tenhle den, ale to fuk. Slyšeli jsme helikopteru letět nad náma, aha, takže to se stalo teď. A immediately jsem začala plakat a objímat ostatní. Myslela jsem si, že zachrana je na cestě. Potom ale zvuk se vzdaloval a vzdaloval a všechny jsme zůstali, a co zůstalo slyšet, byli zase mrtví, jak tady moaningují, jakože naříkají nebo hučí. A potom ticho, and the sound, a potom tiché zvuky nebo řeštění našich srdcí. Všichni jsme se máme zbláznili. Všichni jsme se zbláznili. Doktor Young, Ariana, Miranda, Dakota. Jsem tak, omlouvám se, že jsem vás zklamala. Něco přichází. Pomoc. M. Help me, ale už to nedopsala. Kurva, to je to pro Jill. Jmena, že Jill asi tady bude mít orgie se zombajnama. Naboje pro Karlika. Nice. Memos from Aris, takže administrace. ID card. ID cards are not to be taken off hospital grounds. Under, takže nesmíme brát ID karty z toho. SPR unit measure employee must store the ID. Aha, těž, personal focus. Jo, takže vlastně svoje osobní karty musíte schovávat ve svých skřínkách. The key to the locker room has gone missing. Aha, ztratil se klíč od skříněk. Poslední města, která poslední osoba, která to měla. Možná to upustila někde v courtyardu. Aha, takže tam musíme proskočit tím oknem. Until it is recovered. Jo, takže... Jo. Takže jdeme do courtyardu. Takže musíme tam se skočit. Počkat? Ne, to jsem... Jo, jsem vzal. Musíme vyskočit s tím oknem. Kam nechci teda, ale... Počkat opatrně. To je dobré. Jo, takže musíme vyskočit tím oknem. A pak tam najdeme ten klíč. Ale jak se vyšpáváme nahoru, to nevím. Kurňa, fix. Jo, přece to jsem nechtěl. Zase to usit? Ne, to jsem nechtěl. Zpátky. Do pičí, já jsem chtěl něco vzít, tam už něco bylo. Ale počkat, máme tady květinu. Květinu smícháme s červenou, kterou máme v tom. Dobré, to si necháme. Co to je? Klíč, výborně. Tak, teď začne peklo. Jak to vím? Vždycky to tak je. Ne, musím se nedostat. Musím se tam počkat, aha. Výborně. Aha! Kurňa, vždycky se skakal se to jak poseru, ale. Ale my tam skočíme, to tam musím projít jak chuj. Neboj se, Karlosy, všecko máme. Můžu pít? Počkat, napijem se. Resident Evil 3 je super. Starý je boží, remake je dobrý, ale strašně mě mrzí, že z toho udělali jenom rychle prachy. Jo. Mhm. Takže... Tam němu se musíme... No, musíme nahoru určitě. Počkat. Vyzahnu tu má, ne, tam je to... Jo, musíme rovně nahoru. Kurva, safe, vidíte to? Tím ti ta hra chce říct, že budeš pěkně v prdeli. Ale já mám sluchatka na uších, já jsem v pohodě. Tady, tahle místnost je peklo teď. Bez střecha jenom. Toho jsme vystřelili hlavu, takže to je v pohodě. Je, yeah, kurva. Ty máš byl potichu, ale to mě sere. Tady. Linen room. Tam se dostaneme tím klíčem. A potom staff room, tady se dostaneme. A nebo chceme hned tam. Kurva. Jdeme do Linen Roomu, takže rovně a doprava. Tam jak běžela ta svině. I když já bych tam skočil ještě dolů, pro ty věci.
Jo, já to chci, já to chci. What? A? Bitch! Nice. Nice. No vida. Kurna mi se přijou. A na druhé straně je nějaká kravina, co se nemohu vzít, nevím proč. No se ještě nemůžu dostat, a nevím proč. OK, a to beru. To beru. To je asi proč žil tam. Tak jo, tak můžeme nahoru. Bezpečně, OK. Nice. Nervozničko, počkat. OK. Tam jsem říkal, že jdeme. Doprava, že? Jo. A tam jsou ty dveře. Dobré. Ne, já mám klíče, ne? Jo, nemám klíče. To je zamknuté z druhé strany, OK. Tam se dostadění je, oh shit. I když ne, já musím do toho staff roomu. Tam jak tam leželi všichni zombici, bo tam bylo napsané. OK, jdeme tam. Kurňa, fix. No, super. Neležel tu nějaký typek? Ne, on ležel tu. Jo, tady nikdo ležel, on ležel až tady. Jo, leží pořád. Nechce to prožil, já mám s tím granátomet, já to tady úplně vyčistím, kurva. Nice, tak pojďme. Dobré. Klíč je už k ničemu, OK. Jo, super, skřínky. A nikdo tu není. Skřínky, jsou tu něco? Jo, tolik. Nice. A, flashbang. Flashbang se bude hodit. Jo. To muselo být hnusné tady. John Ralph, OK. Super. Tak, teď začíná fun part. Kurva, jejčka. Počkat, co tam je? To je asi protučím, ale máme teď ten klíč. Jo. To proběhem. Save, viděli jste to? Holy shit. Ty vole, boží. Vidí mě? Další náboje! No i ve trojce ti jednou ráno mohli useknout hlavu. Což jsem nečekal, že to bude tak jako rychle, no. Takže znova. Skip. Nabít. Mrtvý? Nice. Dva zásobníky, jo? Tak to bude sranda. Hunt 3, boje. Oni se mi v té jedničce a vytrojce se mi hnusili. Když na trojce nebyli vlastně tak odporní asi. Jo, save room, nice. Takže můžeme zkombinovat nějaké věci. Konkrétně tohle.
S tímhle vypadni, vypadni. Jo. A protože máme teď tu... Počkat, save. Tak, a protože máme teď... Co zase tam běžíme tak pomalu, sakra, nějaké víry, ale posraně. No tady, co jsem chtěl. My jsme teď dostali... Takže musíme dolů, no jsteš... A protože tady můžeme jít, ne? Jo, my jsme dostali tu kartu, to musím zjistit. Já se bez toho zblázním, jestli tam nepůjdu. A budu tam moc jít. Tak. Jde dobře? Jo, jde skvěle. Ležíš. Tam to je. No, safe! Neznám kombinaci, ale líbí se mi to. Not about tape recording, to je ono. I think I know, vím co se stalo s chybící kazetou doktorky B, nebo doktora B, jeho výzkumní asistent ho to vzal. Jeden z pacientů, Abbott, tady mu jsem jo, z New Station and walked towards treatment room, jo. Takže do treatment roomu musíme. I don't care how important it is to medical community, that kind of harassment is not okay, I probably some of this 20 minutes. Jo, takže nějaké důkazy, jo. Kurva. Počkej, můžu to otevřít? Nice. Shit! Dva? Čože se můžu skrčit, protože bych se teď skrčil jak cip. Ty vole. Nice. Jo, to je pro Jill zase. To je super, že tu budem i za Jill, že tato nemocnice se mi fakt líbí. Teďka nemám plitvat. Kurva, řekl jsem, že nemám plitvat. Zemi! Mačkal jsem spray zase, do piče, mám sere už. Nahrál, ale. Spray. To je ta čuba, ne? Jo. Mrtky, ve. Dobré. Co ty? Ty hajzle. Zase ve tam, než. To je na posraní. To je super, fakt se mi to líbí. Jo, a tady si to demknem. Nice. A tu se dostaneme do nějaké chodby. Počkat. Jo. A... Jo. Dobré. Ne, já jsem řekl dobré. To je taková strategie, kdy si nasadujete do gati a utíkáte do nejbližšího jakoby safe spotu, kde ti nepřátelé nemůžou. To je strašně důležité v těchto takže to je třeba. Uložíme. Vidíte, kolik safe mám jenom za Carlose? Moc se mi to líbí. Máme rád takové posravačky. Velice příjemné. To znamená, já jsem dostal kartu. Tady safe. Jo, ten safe neznám. To je možná pro Jill asi, stranak. Potřebujeme patroniš. Jak to funguje tady, dobré. To ještě máte na voicemail, takže to je na nic. Tady jsme nebyli. Padlock. No, jo, to se nebrykání. Proč jsme nebyli tady? Jsme šli takhle nahoru. To půjde posledně dolů a uvidíme. I když je fakt, že mě zajímá tato místnost.
Ten treatment room. Ne, my tam musíme do prdele, do toho treatment roomu. Tam psali, že to je... A kdybych tam hodil flashbang, tak je oslepím. Tak já oslepím. A jsou v prdeli. To je mrtka, vidíte ho? Počkej, já se tam můžu dostat. Já jsem genius. Já tam půjdu tudma. Ležíš, ležíš. Shit. Dobré. Protože... Já mám chuť se podat tam. Je tu něco? Jo, je tu něco. Nabij to. Dobré. Kytičky, no kytičky jsou fajn asi. Shit. Ty mrtko, vole. Ještě je tu někde ten nesestřený, ten panáček. On to slyším jak tak štěrka hlavičkou. Ty čupko, jedna zajebana. Žádné resurrekcování tady nebude. Granát! To se bude hodit na ty hajzly, vole. Nice. Náboje, to se bude ještě hodit. Že spadneš, vole, jestli špě nenapadne jak prdel. Kde je ten hlavičkovec? Též mej, víte ho? Nice. Tak. Co uděláme teď? Teď uděláme to, že se vezme granaty. Ne, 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 žádný equip, dáme ho... na jedničku. Tak. Nebudeme mít pistol, budeme mít granáty. A já udělám to. Znal jsem všechno? Jo, to je ten sek, dobré. Že teoreticky... Jo, tam mi zůstal ještě jeden do prdele, já potřebuji spolu. A to není dobré. Já jsem totiž chtěl, aby byly v jedné místnosti, aby tam hodil granát. A... Já jsem plný do prdele. Tam je. Počkej, já teoreticky bych mohl. Nabít. Jestli je za mnou nějak. Dobré. Exploit, kamaráde. Prdele, dva zásobníky. To je hodně trapné, ale... A v tom starém tě aspoň usekli hlavu. Ježišmarja, to je hodně trapné. Jak mě mohl zabít, ale vole? A jak to, že je tak odolný parchant? Že by se regeneroval, ne blbost, ne regeneruje se, nevěřím tomu. Ty pičo. Já vím, že to je docela nuda, ale...
Jsme spolu. Ten jeho kamarád to dostane vle granátem, vle. Fuj. Počkej, to se mi nějak nalíbí. Co je, tak jsem dal... Jo, ne, kompa, jsem dal hluby. Ne, už jim tak. Píče, vole. Jo, je slepej. Kurva! To je blbost. Ty vole, dva granáty v prdeli. Proto jenom aby se té chujarno, vole, prase. Kde si ty buzerante? Na místo. Hlavně, že nemám doč! Pičo, zjen, zamrdane. Tak a jestli tady bude raketonet, plamenomet, rotační kulomet, nebo 30 na autoveru. Jo. Proto jsme tu šli. Kurva, fix. No. To je v piči. Takže 3 mebr nůž. Ty, já jsem dostal tak na pytel. No, nechci vidět žádné huntry, zombiky, co to bylo? Do pičí, to jsem to řekl. Kam jdu? Kurva, to do blbě. Může za mnou? No, nemůže. Do prdele. My už můžeme jít dolů. Otázka je, jak se tam dostat. Když to proběhnu, safe room je blbě. A safe room nás nezajímá, v safe roomu nic není. Takže jdeme jenom rovně. Rovně. A vlastně nic jsem na tu střechu, jo. Takže musíme jít rovně. Rovně. Kam pak? Jo, jediná cesta je tenhle. Nezajímá mě to, není čas na žádné skákání. Pičoj, no jasně, safe, to fakt potřebujeme teď. Jo, chodba, že když půjdu rovně. Rovně. Pak musím projít tohle, do prdele, ten courtyard. OK, beru to. Prostě dopočat. Když zahnu doleva, co je vlevo? Kurva, to je tohle. Prosím, naboje. Safe room, je to safe room? Hehe. Naboje. Jo. Zdá se mi to, nebo jdeme na bose?
Mám granáty? Granáty 2, výborně. Mrdat se zombíkama nebudu, ale... Vzal jsem všechno tady? Ne, nevzal, protože něco tady ještě. Počkat, jenom 2, to se mi nelíbí. Pojďte tu, má. Na, spis. Ztracený předmět. Všem zaměstnancům. Byli jsme Indian Reports, že se tu ztrací předměty. Pokud něco najdete, a nebo jistě, komu to patří, tak to prosím do Nurse Station Safe. Jo, tam jsme. Aha, kombinace je 9, 3, počkej, jenom 2, 9, kolik máš 3 klupy? 9, 3, zajímavé. Počkej, já se nemůžu vystrát ty 2. Já počkej, tady ještě něco je, kurva, ale. Kytka, ok. Mám to? Mám všecko, můžeme jít pryč. Ty vole, jsme ve dveřích, to je podvod. Ježišmarja, já nemůžu dělat dodge. Nice. Tady se dál nedostanu, takže rychle. Kam se vede tohle? Jo, tady, tu jsme chtěli jít vlastně. Super, takže... To můžu vyhodit. To můžu použít. Who do you think you're talking to? I'm goddamn Nathaniel Bard. I'm the best biologist you'll ever meet, you bedpan-changing waste of a nursing degree. Of course I have connections higher up. Of course the military consults with me on projects beyond your comprehension. So stop wasting my time with your nosy questions. I'm sorry, Doctor. You didn't read the documents, did you? No, I shredded them just like you asked. Good. Good. If that's all, you can go back to wiping your patients' ass. That's what they pay you for, right? And polish my shoes. Yes, sir. I bet you know a lot about polishing, don't you? Now fuck off and don't say a word to anyone. Wow. What a douche. Můžeme střelit? Počkej, takže jsme si omkli. Tam je locker. Tady ještě něco je do prdele, já to chci! Nevíš, já jsem tam nebyl. Jo, i kurva, tam musím. To je kolektivní natura, počkej. Kolik tu je těch zmrdů? Jedna pička, to projdeme v pohodě. Ticho. Aha, to jsou ty dveře. Já se nedostanu. Čo dostanu? Já chci tam to! To prostě nejde asi. Není to tam souzeno nikomu. OK, OK. Smířím se s tím. Opatrně. Ty jak se zase dostali! No, teď použijem ten granát. Ne. Tak, konečně jsme použili dobře granát. Žádné odstěn odražování ani pičovinování. A jdeme dál. Pouch, ne, bílky. Nice. Nice. Počkat. Máme hodně nabudu do pistole. To se mi líbí. Počkat. Takhle jo. To se mi hodně líbí. Něco ještě jen to? A tam je něco za ní. Jo, kytka, dobré. Bard. Oh shit. Aha. Tyrell. Bard's dead. He's been shot. Shit. And the vaccine? I'm looking. Well, look harder. There's gotta be a computer, right? Nice. Podle mě ho zastřel Nikolaj, aspoň to jasné. Bunker invitation. Doktor Barde, je to mým potěšením, abychom vás pozvali na nějaký bál 10. septembra, to je vlastně září, do Central Hotel, do hotelu, kde si vyměníme nějaké pohledy na Raccoon City, New Special Medical Zone
a ten will be my, bude tam i Warren, Chief Police, to jsou ti největší zmrdi, Warren a, já nevím jestli Warren, ale určitě taky ta, určitě, a Iron Stash. A další prostě členové komunity, takže je to vtolik a vtolik, orientální resource, we would be honored if you join us. Celý to, we would be honored if you joined us, to řekl Darth Vader Han Solovi v epizodě 5. A je to napsané rukou, Nate, I will, I'll be introducing the bill for the new drug. Aha, budu, takže nový zákon o nové, jakoby, novém léku. We will see for the usual after party, brunette guy, right? Let I don't know, aha. Jo, takže nějaké holky jsme mu objednali, jo? Brunetky, chce zmrťák, vole. Takže bych kytičku. A tady je počítač, nice. Umbrella. E-mail from Natalie Bart. Takže Greg Tester, reply mi, odpověste okamžitě. Greg, Gregu, vím, že sleduješ zprávy. Virus pohlcuje celé město, mrtví zaplavují Capitol Hill, jako přivolá vlna. Nejsi v bezpečí, ale byl jsi dobrý můj přítel a taky nabízím cestu ven. Mám vlastně... Mám ve svém vlastnictví jednu dávku vakcíny pro, na virus, je to zlatý důl, zlatý grál, není to pro moji rodinu, ne pro moje bokovky, jako holky on the side, takže mají bokovky, ne Gregu, já šetřím to pro tebe, vím, že lepší, lépe než jiný, že ty jsi budoucnost Spojených států, ale pokud to chceš, musíš žít se mnou, musíš se odsud now, bez toho aniž by Umbrella věděla. Aha, takže tohle je něco na tajnáčku. Takže přikonce v Pentagonu za mě, prosím, no, pro, jako na moji stranu. Vím, že máš prostě asi na to nějaké jakoby, páky. See if someone can get rescue team in here. Aha, takže potřebujeme nějakou zachranou chatu, ale bez UBCS, což jsme my, Umbrella nějaké zmrdí. You scratch my back. Já poškrabeš mě, já poškrabu tebe, což zní should sound pretty chased after the party's been on. Což může znít jako trošku ujetě po těch partích, na kterých jsme byli. Pospěš si, čas, dochází mi čas, Nate. This is VRC Chief Nathaniel Bard, September 29, 11 p.m. I am acutely aware that my time's running out. And I hope and pray, by making this recording and bringing the truth to light, that I can restore some small shred of honor to my name. All of Raccoon City's suffering began with the release of a biological weapon known as the T-Virus. My employer, the Umbrella Corporation, engineered this virus, and they ordered my team to develop a vaccine, which we did. Now, I keep samples of this vaccine here in my office. The rest of it is stored underground. But those sons of bitches at the board, they want to destroy it. They don't want the world to know what they've done. So they're trying to erase all evidence that the virus ever existed. No, I'm not a fool. I know they don't want me to... She knew all along, and she trusted me anyway. Fuck! Dost dobré, dost dobré. Četl jsem tu všecko? Ne, ještě jsem to naboje. Nice. Jen čas se přivést heavy guns. Is it here? Jo, tady nikdo není dobré. Nice. Okay. All right, Joe. Hang tight. T, I got it. Good. I'm headed your way. Be careful. Careful? Have you seen this town? It'll be a fucking miracle if I get there in one piece. To je pravda. Čo, Jill by měla být jenom tady za rohem.
svině. Čiže když to proběhnu, protože já to proběhnu rovně. Reception, jo, a tady je Jill, tady je Jill. Co blbneš? Ty má velkou ruku. Počkej, já ho oslepím. Kurde, já chci oslepit, to mě zabere jo, zombie, když seru. Ty! Dobré. Nedá se nám dostat, nebude jinak. To je seru. Jdeme zachránit Jill. You're gonna be okay, Jill. To je hodně velká dávka, že? Come on, this shit better work. Tyrell. Attention all citizens. The contagion spreading throughout the city has been designated uncontainable. On October 1st, Raccoon City will be completely destroyed in a missile strike. All residents capable of rational thought are urged to evacuate immediately. This is not a test. Attention all citizens. I mean, that's only a day away. There's still people in the city. You think Uncle Sam gives a shit? Fuck. Here they come. Oh, you sit tight. I got this. Oh, nice. Yo, she's on your head. Nice, nice, nice. Grab some gear. Sounds like there's a lot of them out there. Yo, I'm sure. Tohle už nepotřebuju. Dva granáty, to se bude hodit. Tak. Co to je? Počkej, spray? No, je. No, brava. Shutters. The less entry points, the better. How do we do that? I'll try hacking into the hospital security system. Keep them off me in the meantime. Ty vole, tolik. Dveře a okna, no. Je to na to? To dám kam? Okay. Now the fun shit. Ty vole, tohle bude hodně dobrá sranda. Nabito. Aha, zablokoval ty dveře k Jill, dobré. Ty vole, ani mizí, to je trapné. Tak to se nepovedlo, ty mrtvoly tu měli zůstávat, i když je to náročné, měli zůstávat. Nice. Ty vole, to je trapné. Ty jo, to je fakt hrozně, ale. Já naboje? Nevím, je potřeba naboje. Jdete na to, to je divně.
Ty jo, to je fakt škoda, že ty mrtvoly mizí, no. To je hnus. Co se stalo? Breaker? Není mrtvej? Proto jsem dával do oči, ale dobře. Dobré. What the fuck? Že pobral jsem všecko? Mám granáty navíc? 3. To je blbec! Se odrazil to. To už nefunguje, ale dobré. Teď se rozbil. Kolik by to muselo fajně ležet, že? To by bylo dobré jak cip. Bylo prda, zase se rozpustil blbec. No, že to zkoušeli, že ty dva naboje jenom. OK. Pojďte to na to? Jo. No piče! Karlo si ty kokotéren, polož to tam. Aha. Už to začíná být trochu Resident Evil 5, takže to je trochu trapné, ale... No. Trochu ti Japonci by se mohli uklidnit, si myslím, ale budíš. Nabij to. A co mám udělat vůbec? Já nevím, co mám udělat. Seems a real deal. Good. You going somewhere? You damn right. What do you think you're gonna do? Whole city's about to be microwaved. Come on, man. Call the government. Tell them we found a cure. You stall for time. Ballsy motherfucker.
got good news. It's over now. The city's safe. Zkoušel jsem zmáčknout, ale bylo to jenom zkacena, bez akci, bez notovu. Where am I? What's going on? Attention all citizens. The missile strike on Raccoon City will occur in just hours. The payload is designed to eradicate all biological material. You will not survive if you remain in the city. October 1st. Evacuate now. No, to can't be. Ty vole, kolik dní tam jsme byli? V Raccoon City neexistuje den totiž, to je nějaké asi kouzlo. Ale dost dobré, dost dobré. Tak počkej, já se budeme dlouho nahrávat, ne? Hodina půl. No jak chodíš hrát dál, ale přemýšlím, jestli to. Tak nábojů. Tyhle, teď budeme chodit s granátometem. A víte co, to půjdeme až příště, teď si to uložím a příště budeme pokračovat za Gilletu Valentineovou. Takže čest!